No ne, tak ono, když si tam něco pěstujete a umíte to zpracovat, tak to je taky i potěšení kromě toho. A já vůbec s tím, jak mám takovou práci, jakou mám a jsem v médiích a ten svět může být velmi vyčerpávající, tak mi potom strašně baví to vrátit se zpátky domů, vzít to semínko toho rajčete druhý týden a v lednu, jo, dát to do té země. A no to já nemůžu, já na to nemám nervy. Já myslím, že na to nemáte zemi. Ne, potom zemi mám, ale když to tam dám, tak já bych chtěl, aby to dělalo. No to právě dělá. Nedělá, tam furt koukal a na to nemá cenu. Pak ani nenajdu, kde to bylo, že jo. Mě to strašně baví. No. A jediný, co mi takhle roste, je plevel a tyhle ty věci, ale s těma já si to rozdám potom, ale jinak tohle to vyžaduje trpělivost takovou. Trpělivost růže přináší. No já vím, no, ale tak pak, když už to trošku je vidět, tak je to dobrý, ale do té doby, než se to jako nějak zmátoří, tak to je o nervy. No, no totiž letos jsem se dozvěděl, že třeba sazenička rajčata se prodává za 90 korun klidně i jo. No. No takhle vezmete jedno rajče, rozřízete na půlku, máte těch sazeniček třeba 1000. To se dá z rajčete takhle sázet ty jadírka ve vnitř? Jasný, to nemusíte vůbec žádný alutrie z papriky. To tak vezmete papriku, dvakrát klepnete. Tak to asi začnu kupovat tuhle zeleninu a udělám si tam celý sady. To je ekonomický program. To znamená, z jednoho rajčete všechny ty jadýrka můžu zasadit vlastně. No, no. To jsem zapomněl úplně. No vidíte, 14 dní a máte malinké rostlinky. Jo, no u nás ne. Ve Francii, prosím vás, 3 hodiny v kuchyni, ve 12 se sejdou ke stolu a nic, jenom víno. No. A v jednu hodinu otvírají další láhe vína. Ano. A nějaký malý kanapky přijdou, jo, kanapka. Kanapka. No a zase přijde druhá hodina, půl třetí, další láhe vína, předkrm. Ano, a to já už bych si šel lehnout. No to už by si někteří šel lehnout. Já bych se na další kanapku už nedostal. Ale, a přijde, já bych šel na velkou kanapé. A přijde takhle perník a na tom je kousek foie gras, jo? To je ten předkrm. A teď přijde čtvrtá hodina, z trouby se vytahuje pomaličku pečená křepelka a babet vstává od stolu a jde do kuchyně. Říkám, kam jdeš? Ona říká, teď si udělám přílohu k té pomalu pečené křepelce. A říkám, co budeš dělat? Ona říká, budu dělat flambovaná jablka na kalvádosu. To je úplně provařený život. Úplně provařený život. A teď já tam byl s kamarádem, výborným gastronomem Robertem a říkám, Roberte, kdy ty jsi naposledy měl takhle k pomalu pečené křepelce doma, no, na vesnici, na kalvadosu flambovaná jablka, ty vole, to je úplný Mars tady. Máte dezert, jo, dezert, ten je takovým 7 hodiny večera, to je oběd, jo, a teď se chystáte na ten sírový chod, že si dáte sír. Sír, ano. A oni se všichni zvednou a říkám, kam jdete, my jdeme k sousedům na malou skleničku vína. Sírový chod byl v 11 hodin v noci a to byl oběd. A to je úplně jiný rytmus. To je úplně jiný. Zaprvé, já když jsem sám, tak to je jako když vlk žije, že jo. To je tady něco někde, jako to je hledání. I když já tam byl už dvakrát hledat, nic tam nebylo, ale stejně. To jsou takové ty polívky. Ne, táčku, člověku ne? To nedá, ten put, tam by mohlo něco. A pak, že jo, často se stane, že ono to vypadá dobře, než to otočíte, tam je to úplně vyžraný a schnilý. Co tohle to? Čili to je první. Druhá věc je, já, dokud nemám hlad, tak mě jídlo nezajímá a když mám hlad, tak ho chci okamžitě. No a na to jsou zase dobrý jako restaurace, že jo? No dobře, ale když jsem takhle sám, tak já do restaurace musím trošku jet autem, se mi třeba nechce, ale třeba chleba bych si pek, kdyby to bylo nějaký. Ne, prosím vás, jestli chcete hned teď jíst, tak nemůžete dělat hned teď chleba asi. Když ne, máte, ale, jako ne, můžete. Ne, ale já bych si třeba chleba udělal i s tím, že vím, že ho teda hned nebudu moc jíst, že musím chyt. Ale nesmí to trvat takových hodin. Tak kolik byste dal na chleba? Jako kolik je hodin dobře, jako dobrých? Jako, že byste čekal? Takhle, jedna věc je, že se to dá do trouby a musím čekat. To je hnusný, ale jde to, no, protože aspoň nemusím nic dělat. Já na to teda někdy zapomenu, takže pak většinou to. Dobře, tak. Jo, a oni opravdu byli jako malí děti, oni plácali, fakt no, jako malí děti. Na vážnou hudbu chodí hodně, ano, na koncerti, hodně, když hodně, tam přijdou, no, na operu. Takže to bylo opravdu nádherné. A vy jste tam byli měsíc a i ve velkých městech, i v menších. Jo. No všude, my jsme to projeli prostě celý to Japonsko. Bylo to fakt náročné. No, dokonce jsme zažili samozřejmě zemětřesení. Jo. Strašně moc tam kouřej, to mě vadilo, protože. No, to bylo tenkrát. No, no, jo, myslíš, že... No tak oni tam dneska budou mít ty elektronicky. Ale oni kouří, Asie vůbec kouří hodně, no. Hodně, hodně, no. Tak a hlavně ženský tam hodně kouří. No a
Tam jsem dokonce i cvičila delfíny, se mě poštěstilo. Jak delfíny? My jsme byli v bazénu. My jsme byli v mořském akváriu s Martinem Vačkářem, japonologem, ano, jo. který nás doprovázel. No a taková prostě společnost lidí, udělali jsme si vejlet do toho mořského akvária a tam byl bazén a tam byl prostě japonský cvičitel a ten cvičil delfíny. Prostě on dával nějaký japonský příkazy a oni dělali to, co on říkal. Teď skončil, no a to bylo tak jako do půl kruhu, tam seděli diváci, nás tam bylo asi 6 jenom jako Čechů, cizinců, jinak sami Japonci. No a on něco říkal tou japonštinou do toho hlediště a ti Japončíci se prostě hlásili a já jsem se hlásila taky. Jo. No, ty jsi viděla, že se hlásí, tak jsem to nechtěla tak přijít. Tak jsem se hlásila, vůbec jsem nevěděla, o co jde. A on si mě asi vybral, byla jsem blondinka, prostě cizinka, to bylo vidět. Takže si mě pozval dolů k tomu můstku u toho bazénu. No a hned přišel k tomu můstku Martin Vačkář a říkal: Vlasti, dělej, říkej aspoň přibližně, co říká ten cvičitel. A ty delfíni tě budou poslouchat, jo. A kdyby ne, tak s Bohem. A oni potom připluli ke kraji toho bazénu a já jsem si je směla pohladit. To byl strašně krásný pocit. No to věřím, no tak je to taková extravagance. Ne, je. I když si představím jenom, no ta cesta do Japonska, to je dílka, zpátky to je dílka. No zažila jsem ještě delší. Jo. No to jsem, já mám to štěstí, že mám neteř, která žila napřed na Fidži asi 13 let. Aha. No a teď je na Novém Zélandu. Jo. A když jsem ji navštívila na Fidži, tak to bylo 30 hodin. 30 hodin. To bylo. To už bych blouznil asi. No to bylo šílený, to bylo šílený. Jako cesta tam nevadí, že jo, protože nevíte, co můžete očekávat, ale naspátek, to bylo smutný. Ale to, ty ráda cestuješ, ne? Ráda. Ráda. No, já to... Prosím tě, ty jsi tak spojená s Brnem, tak bys měla ještě hrát tak něco v Brně, ne? No, ale tam už není nikdo, kdo by mě obsadil. Ten Zdeněk Kaloč, to byl takovej můj dvorní režisér, Aha, jo. Ten už bohužel není. A vlastně ta mladá generace, tak jo, v podstatě, ty už neví. Ale já to pamatuju, že vždycky si o Brně mluvila. Tak. No, tak Brno jsem měla ráda, protože v Brně jsem studovala a byla jsem tam leta v angažmá a pak jsme taky natáčeli ty četnické humoresky, že jo? Jo. No, to se taky dělalo tam. To se dělalo tam, takže jsem se tak jako napůl do toho Brna vrátila, ale bohužel jsem neměla to štěstí, abych tam třeba pobyla, že jsem měla práci v Praze, tak jsem musela hned odjet, takže jsem to nemohla, to Brno ani pořádně zapít. Je to vlastně takový unikátní projekt divadla Verze, je to spojení krátkého filmu a divadelního představení. A obojí napsal Igor Chmela. A taky v tom hrajou v podstatě stejní herci, jako v tom krátkém filmu, tak i v tom divadelním představení. Akorát mě teda z toho filmu vystřihli, protože jsem tam měla dlouhou scénu v posteli, ale nebyla to erotická scéna. Nebyla. Ne. To se teď bude stříhat všude. Ne. Ale bylo to dlouhý, takže to vystřihli. A aby mě to nebylo líto, tak Igor Chmela mě prostě napsal roli do tyhle ty hry, Rozptýlení se to jmenuje. Jo. A tam mám opravdu jako velkou roli. Hraje tam ještě Lenka Vlasáková, Láďa Hampl, Igor Chmela samozřejmě, Honza Jánský. Ale prostě už ta kombinace krátkého filmu s tím divadlem, je to unikát, je zajímavý. Je to unikát, protože on chtěl samozřejmě, ten Igor, to chtěl co nejvíc přiblížit jako divákům, protože je to taky zájezdový divadlo. Jasně, a kde se můžeš setkat, že, s tím krátkým filmem? To vlastně to je pravda. Takže on to prostě takhle jako spojil a opravdu je to unikát. A no ne, máte pravdu, když se páří a když loví. Tak u lidí to může být podobný. Ano, může, ale člověk zoženě tu potravu o mnoho rychlejší jako ten lev. Jak kdo? Jak kdo? No, ale je to pravda, dobře. Tak, tak to by měl vynahradit, že tam chybí ten pohyb za tou potravou. Ano. Nebo ten lov zvěře, nebo potravin. Ale zase taky se to nemá přehánět, jako ty,
zvířata taky furt nesvičejí přece. Nesvičejí, ale ani stále nejedí. Včera jsem četl, že nejhorší je zkoušet zhubnout běháním. To je poslední zpráva teďko. A jsem, mě se strašně ulevilo. Ale dobře jste urobili, že jste tomu neuverili. Ne, já tomu věřím. Ne, tak neverte. Neverte zaša všetkému, co se napíše. Zase ale, to je hlupost. No ne, tak já nevěřím vůbec tomu, co se píše. Ale podívejte, většina těch mých přátel, co cvičila, už to má za sebou. Takže jsou... Či... No kde jste myslel? Jako, no nevím, takže má to už za sebou, ne, tak jsem nevěděl, že ti uvážu. Umřeli při tenise, jeden u servisní čáry. Ale... No, jeden při útoku, druhý při servisu. A to je přesně to, že něco zlé robili. No něco blbě, no to je strašný riziko. Když ležíte, tak ty rizika nejsou takový. Ne, všetko, já hovorím, všetko treba robiť s mierou a vyrovnaně a potom si užíváte ten život úplně nádherně. No to já umím takhle taky. No ale vy jste šík, vy jste šík. Ale na gauči nádherně, já se jí otočím veselé. To a já. Já si těž užívám ten gaučík, zase nemůžu povědět, že se neužívám. Nejde. Ale tak řekněte takový základ teda, že trošku míň jíst, trošku míň gauče, trošku víc cvičit? Ano. A jak cvičit? Co cvičit? Protože všichni běhají doma na těch kolech automatických. Je na těch... Na těch pásech. Já na těch pásoch. No nebo některý mají takovou tu helmu a hrajou si na to, že jsou na cestě. A to je blbost. Jakože má ty brejle a hraje a vedle něj šlapou taky a on si řekne, tenhle bude druhý, tenhle bude třetí. Ano, ale zoberte si, že v čem je nejkrásnější síla? V jednoduchosti. Ano. Na čo hládat, já nevím, zložitosti, keď šport je brutálně jednoduchý. Je ano. Zložený z jednoduchých pohybov, jako jsou drepy, kliky. No a to jsou hnusné věci. Ale nie sú. Veď, aha, pozrite sa, koľkokrát si dneska len sa museli posadit a postavit. No to nic není, ale dřep to jsem vždycky dělal za trest někde. Ale to jste teraz urobili. Ne, dřepy byly za trest vždycky někde. Ale prdnakovi neboli. Byly, ne. Uděláš 10 dřepů, to bylo ještě chvíle. Ale jako si tomu člověku pomohli brutálně. No nepomohli, protože já to mám spojený s trestem. Tak si najděte jiný cvik, pri kterém jste nedostali trest. V leže. No a tak můžete robit brušačiky. Já ležím hlad třeba s ním o tom, že cvičím. No. A ale vidím se, jak jdu na pláži s nádhernou postavou, no. Až usnu. Ale vidíte, ale to je přesně to, co je nejdůležitější. No. Vy jste v hlavě nastavený úplně brutálně. No to se, až budu dělat dřep, jak budu naštvaný. Tak že... to nerobíte. No proto to nedělám. Dáte si jednu klobásku večer, no, a je to tam. No dobře, ale aby člověk si sám sobě připadal sexuálně přitažlivý, to není normální. No dobré, tak sa predstavte sám. Když se podívám. Dobré, ale tak si predstavte, že sa postavíte pre to zrkadlo a máte 180 kg a ste v spodnom prádle, v podstate slipočky vám ani nevidno. To je jedno, já se umím postavit tak, abych to neviděl. Stále sa vidíte. Já vidím jenom ksich, protože se postavím tak. A to je chyba, protože to robia všetci tí obezní, sa pozerajú takto a sa vidí, že a v podstate to nie je až také zlé. Lebo nie každý má tendenciu naberať do hlavy jak melón, niekto má tú hlavu normálnu. Ty si roztomilé. No. Človek sa má mít rád, inak už nemá proč žiť. Tak... No ale práve preto oni sa majú radi a majú o tú obezitu. A ako náhle on začne sledovať seba v tom zrkadle a reálne si prizná, že je to fakt, že vážne a potrebuje pomoc a musí s tým niečo urobiť, tak tedy to začne naberať ten prvý pozitívny krok, že OK, tak... Pojďme něco urobiť. Na kolik takhle máte lidí? To musíte mít dost lidí tak během roku, ne? Ako tlstých? No. No v tom programe je jich 12. 12 je v tom program. Toho mám a ten svoj... program, ta kúra teda jedna je kolik dílů? 12 mesiacov. 12 měsíců, aha. Veď teraz sa to bude aj u vás vysielať. Jo. Chystá sa vraj premeny extrémne aj v Čechách. Vraj. No, to možný, no to určitě, když to je všude, jak to tady bude taky. Hmm. Tak sedem. No, to je dobrý nápad, to lidi zajímá. Je to velmi edukativné a podle mě veľa lidí, kteří se hanbí přihlásit kvůli tomu, lebo nejhorší pro toho obezného člověka, podle mě, jako možno pro veľa lidí, kteří nejsou nějaké exhibicionisti, je těžké se před tou kamerou vyzlezt do toho spodného pradla na začátku na tom prvom vážení a zhodnotit svůj stav a pozrieť sa tomu reálně do očí. To je podle mě nejhorší zo všetkého. No. To je brutálně těžké, když se 180 kilová baba pozrie a pozerá se, to je masaker, hej? A teraz, to je prvý krok k tomu, že vy vyniete z toho komfortu do toho nekomfortu. No. A keď to zvládnete nejako, tak potom hľadáte nejaké to svoje, jak sa hovorí, to druhé ja, to alter ego, ako
týchto situáciách by niekto iný, aby ste to lepšie zvládol a celý rok nejako, takto nejako bojujete. A vzdelávate ľudí a tí druhí, čo to sledujú a sa boja prihlásiť, tak niekedy sa tam nájdu, že Ježiš, takto by som to mohol aj ja robiť. Takže z toho pohľadu je ten pohľad dobrý. No a tak rok to trvá zhruba. A tak u kolika procent sú výsledky, ako nemyslím úplne bombastické, a docela dobrý? Nie, na konci roka, je to paradoxné, ale schudne 11 ľudí, dosiahne svoj cieľ. Väčšinou vždy jeden sa nájde nejaký, ktorý je čierna ovca. Jo. Po roku, po tom ďalšom, rok prejde, tak zatiaľ z poslednej série sa javí, že 6 ľudí si drží tú váhu. Jo, to je dosť, to je polovina. Nejakí dvaja, traja cinkli hore nejakých 20 kg a tí zvyšní to úplne prestrelili a sú späť a možno aj ďalej. Ty už letej nahoru. Ty už je čau, papá, cmuk. No tak to je docela úspešný, to je polovina ich vlastne. Ale nebolo to tak od prvej série. Ne? V prvej sérii zostali, tam sme mali jedného Jana Hodoňa, ten mal 285 kg, ten schudol za rok 185 kg. A do dnešného dňa má stále tých 113, 115 drží. A akože je super, hej. Z tej prvej série sú asi traja, čo vydržali, tak plus, mínus. Z každej sérii zostane viac a viac. Jo, jo, jo. Akože sa tam niečo vylepší, niečo sa nám podarí, niečo sa pokazí.